vlasů. Uklidníme si tam jeden vlas a budeme zjišťovat, kolik jeden vlas unese, než se přetrhne. To znamená, držíte mi to někdo tady takhle? Tady? No, tam jak je ten uzlík, takhle, tady takhle, ne? Tak, super. Já tam udělám takový uzlíček. Snad se nám to podaří. Tak můžeš. Výborně, super. Taky nám vyjela mateřská křivka, takže se podíváme. Jo, velmi, velmi opatrně. Tak a vidíte, drží 50 gramů. A ještě podle těch propočtů by měl vydržet ještě jednou tolik, to znamená 100. Tak, vidíte, a drží 100 gramů. Já teďka nevím, jestli vydrží těch 150, uvidíme, jaký mám silný vlasy. Ale to už asi nevydrží, tak tam zkuste dát ještě třetí, už by se měl přetrhnout. 50 gramů, drží. No, už by se to přetrhlo.